Ahoj kamarádi rybáři. Já jsem vás dneska vzal na místo, kde jsem před 40 rokama dostal největší lekci svého rybářského života. Já jsem tady tehdy byl u babičky na prázdninách a samozřejmě jako správný začínající rybář jsem ty prázdniny trávil chozením na ryby. A jednou jsem se tady setkal s mým vedoucím rybářského kroužku, který přesně tady na tom místě chytal a tahal kapra za kaprem, zatímco já, který jsem si sedl tadyhle 3 metry pod něj, tak jsem neměl ani záběr. No a když jsem se optal, jak to dělá, že ty ryby tahá a já netahám nic, i když jsme chytali na stejnou nástrahu a v podstatě stejnou montáž, tak mi na to odpověděl, že si na to budu muset přijít sám a že když bude mít dobrou náladu, tak mi to po skončení lovu řekne. Tak já jsem se sem na tyhle ty krásné místa dneska znova vydal. A to proto, že jsem si chtěl jednak zaspomínat na toho mýho vedoucího rybářského kroužku, který přednedávnem v požehnaném věku zemřel. Možná zemřel tak dlouho proto, že čas strávený na rybách se do života nepočítá a on na ryby chodil furt. No a jednak jsem chtěl, abyste taky viděli jiný kout řeky Sázavy, kde obvykle nechytám. Opravdu jsem tady na kaprech 40 let nebyl. No a tak uvidíme, jestli tady ještě zůstaly nějaký ryby. Pojďme si ukázat dnešní montáže. Tady vpravo mám tu metod feederovou. A budu chytat tak, že vlastně tady mám 30 gramový krmítko s dlouhým dříkem. Takhle vlastně nad tím krmítkem těsně mám myší bobek, který mi vlastně umožňuje to, že to při záběru ryby zůstane vlastně vyset, to krmítko nespadává dolů, čím se ty ryby nevyrážejí. Tohle mám takhle 10 cm koncový návazec s takovouhle silikonovou gumičkou, malinkatý háček, bez protihrotu. No a aby mi ta karabinka nezajížděla do krmítka, nezasekávala se to tam a byla to průběžná montáž, tak tam mám takhle ještě gumový korálek, kterým vlastně jednak chráním ten uzel a jednak bráním té karabince, aby zajela dovnitř. Mně tady ta montáž funguje na spoustě dalších revírů, takže pokud tady nějaké ryby jsou, tak doufám, že bude fungovat i dneska. Takže jdu to krmítko nabít a pošlu to tam. Jako nástrahu používám zase tu svoji oblíbenou dumbbellsku. Do krmítka dávám peletky, které mi zbyly od minula z pískovny, příchuť Robin Red. Tak jdem na to. Pokud jde o druhou montáž, tak tady mám takhle normálně klasický průběžný feederový krmítko. Jak už jsem říkal, dneska v hmotnosti 40 gramů. A mám ho hranatý, aby se nekutálo pod ně. Kmenový vlasec mám 20, koncový návazcový 16. Mám tady takhle poměrně větší háček, na který dávám kukuřici a červíka. Měl jsem tady žížaly, ale bohužel jsem je nechal v teple a oni se mi rozložili, takže na ně dneska chytat nemůžu. Takže budu chytat takhle a uvidíme, co z toho vyleze. No a jako krmítkovou směs vlastně do tohohle toho normálně feederového krmítka používám takhle jemně namletou směs vanilka z Kopex s přídavkem kukuřice. No a ke každému náhozu budu přistřelovat ještě zrníčko kukuřice. Zrníčka kukuřice prakem. Tak jdem na to. Nevýhodou chytání na tomhletom úseku řeky je to, že tady, když je trošku větší voda, třeba po deštích, tak trvá díl, než ta voda klesne. Je to proto, že tenhle ten úsek řeky se nachází pod přehradou a vlastně, když upouštějí přehradu, tak je prostě voda zvedlá třeba o nějakých 30-40 cm. Takže sem se dá chodit méně často, než třeba na horní úsek řeky Sázavy, kam chodím obvykle.
máme první rybku. Vypadá to na cejna nebo na něco takového. Divoký docela. Přátelé, nebudete tomu věřit, chytil jsem struha potočního na červy. Jsou hájený, jdeme je pustit. Ale je krásné, že tady takovýhle ryby vůbec jsou. Tak pláv, kamaráde, pláv a děkuju ti. Jinak, jak jsem mluvil o tom, že ta řeka vlastně tady je docela často větší než tam nahoře, tak to možná souvisí i s přítomností pstruhu tady. To mě teda jako zarazilo, protože letos už jsem na Sázavě, což je mimo pstruhová voda, chytil potočáky dva. To se mi za celou mojí více jak 40-letou rybářskou kariéru nestalo, takže to je opravdu zajímavý. No nicméně, myslím si, že ty potočáci se sem dostávají právě z toho přítoku, z té přehrady, které je studný. A kam se vysazují pravidelně především teda duháci, ale i potočáci. I když je to taky mimo pstruhová řeka, vlastně, která se do této Sázavy kousek vejš tady vlejvá. Takže už nejsem bez rybka, to jsem rád. Uvidíme ale, jestli tady je něco jiného než pstruzy a nějaký malý rybičky, který mi do toho pořád jenom plovou. Já teď zkusím jako první změnu takovou větší udělat to, že budu tenhle ten prut s tím metodem házet hodně daleko. To znamená až někam ke druhé straně. Uvidíme, jestli to pomůže. Je teda dost blbý, že tohoto 30-kový krmítko docela asi tahá pod ně, protože mi to tak splavávalo, ale to se nedá nic dělat a tam nemůžu dát větší, protože když to zatížím, tak tenhle ten prut je do 60 gramů a nechci mu moc nakládat, abych mu neurazil špičku, byla by ho škoda. Tak uvidíme, jestli tohleto změna vlastně dílky náhozu, jestli to něco změní. Na tenhle ten levej feederovej normální budu chytat to stále tady blízko, protože to mám zakrmený vlastně někde krátce za půlkou řeky. A nechce se mi vytvářet si nový zakrmený místo. Zatím ještě. Další změnu, kterou jsem provedl, je změna barvy nástrahy. Chytám teď na bílou kuličku, předtím tam měl červenou. Uvidíme, jestli to něco změní, nebo jestli je jim to dneska úplně jedno. Jinak já jsem vám ještě slíbil vlastně ten tip nebo tu radu, kterou mi tehdy ten náš vedoucí tady dal. Protože já jsem, jak už jsem říkal, zkoušel od něj všechno kopírovat. Kopíroval jsem nástrahy, chytal jsem na stejný montáže a jediný, co jsem neokopíroval, byla dílka hodu. A on mi tehdy říkal zajímavou věc, kterou já se řídím do dneška. On říkal, musíš se podívat na tu řeku. A vidíš, že vlastně ten hlavní proud teče tadyhle někde od poloviny do zádu. Takže ty ryby se budou držet v tom starém korytě nebo v tom hlavním korytě a tady tohle to vlastně, co je od poloviny sem, to je bahnitý náplav, kde těch ryb moc nebude. A máš v podstatě dvě šance, jak ty ryby odchytat. Buď to házet těsně za polovinu, anebo to házet až úplně ke druhé straně, jako je třeba tamhle pod ty větve. A mě tohle to tehdy nenapadlo, já jsem prostě chytal tadyhle kousíček od břehu, chytal jsem vlastně na tom bahně,
No a taky jsem dopadl tragicky, nechytl jsem vůbec nic, zatímco on tady nachytal spousty kaprů a cejnů. A teď mi tady to drblo a máme rybku. Tohle je pana kapříka. Na metod. Takže ta hlavní rada vlastně byla v tom, že má člověk chytat prostě ve starém korytě nebo na rozhraní starého koryta a prostě bahnitýho náplavu. Moc veliká ryba to není. Je to kapřík, řekl bych, nějaký nasaďáček, klepe to hlavou. No, zase tak úplně malej není. Taková 45-50. Krásný říční kapřík. Takže aspoň se podařil takovýhle jeden čestný úspěch. Takže já to zbalím a půjdu domů. Kapra si taky dneska vezmu. Kamarádi, já se s váma pro dnešek loučím. Byl jsem tady na tom krásném místě celkem 4 hodiny. Podařilo se mi teda nakonec vymodlit si jednoho kapra a chytil jsem navíc jednoho krásného pstruha. Zdaleka to nebylo takový, jako když jsem tady tehdy byl s tím mým vedoucím rybářského kroužku, který těch kaprů chytil strašně moc, já jsem nechytil vůbec nic, ale aspoň trošku jsem se za těch 40 let zlepšil. Měl jsem dneska taky možná víc štěstí než rozumu. Takže já Pepíkovi nahoru přeju, aby tam se svatým Petrem chytal ryby, tak jak to dělal celý život. No a někdy se sem na to místo vrátím a zkusím být úspěšnější než dneska. Pokud se vám to video líbilo, dejte mu like, komentujte, odebírejte náš kanál a brzy se těšte u dalšího videa. Čau.